Krásné dopoledne, vážení přátelé, vítám vás u dnešního dopoledního vysílání. Dnešními tématy budou Blue Book po česku nebo po našem. Povidíváme se zase do zahraničí na některé záhady světa. Zacvičíme si Qigong s naší kamarádkou Alájou. Povíme si něco o lunárním kalendáři nebo předpovědi na dnešní den a samozřejmě na závěr vás pozvu do našeho e-shopu. Pojďme do toho. Už několikrát jsem vám zmínil, že v souvislosti s, řekněme, záhadama a pozorováním mimozemských objektů na území České a Slovenské republiky nebo bývalého Československa zde existoval projekt a do dneška existuje projekt, který si říká projekt Záře. Dle mého mínění tento projekt má nějaké společné rysy s projektem, který možná vám bude víc důvěrně známý, a to je projekt Blue Book, pokud se sledujete zahraniční zdroje, americké zdroje. Projekt Blue Book, jenom ve zkratce připomenu, byl v 50. letech v Americe vlastně iniciován tajnými službami, aby vlastně zkoumal fenomén mimozemských objektů. To znamená, protože lidé hlásili, my něco vidíme, my něco pozorujeme a současně a tehdejší americká armáda řešila otázku, co se to tam jako v tom vzdušném prostoru děje, že vidí neznámý objekty. Samozřejmě souvisel s tím incident v Roswellu a další případy. Něco podobného se dá říct, že se stalo i na našem území. Za dob komunismu, to znamená před rokem 89 a následně mělo to svý pokračování. Byla tady zajímavá skupina před rokem 89, která se zabývala zkoumáním těch fenoménů, která se postupně po roce 89 transformovala na občanská sdružení nebo zájmové skupiny. A jedna z věcí, která se vlastně vytvořila u skupiny, která si říkala Československá astronautická asociace, jenž byla oficiálně založena v roce 1990, tak vlastně ve spolupráci s tehdejší československou armádou, nebo řekněme přesněji vojenského letectva československé armády, tak inicioval vznik projektu Záře. Ten projekt funguje do dneška, to znamená, je to velmi aktuální, můžete si najít jejich stránky. Můžete si navštívit jejich stránky Projekt Záře, které byly nedávno, mám pocit, že není to zase až tak dávno, které byly aktualizovány, protože ještě donedávna vypadaly jakéhosi webařského středověku. Že někdo konečně investoval do WordPressu a trošku je vylepšil. A tyhle stránky, podle těchto stránek je projekt Záře v podstatě ve spolupráci s československou nebo tehdy československou armádou, dneska asi by se řekl českou armádou nebo českým vojenským letectvem. A do dneška nicméně oni uvádí, že od roku 1994 je to spíše jako jakási formalita, jakože o sobě víme, ale moc spolu nemluvíme. Podle mínění tohoto webu je projekt Záře spíše program, který je uskutečňován sítí jednotlivých badatelů v České republice. Jde o amatérskou a nekomerční činnost.
Tolik tvrdí projekt Záře sám o sobě. A já vám chci dneska představit něco, co vzniklo v roce 2012. Autorem toho článku je Simona Šmídová, která o sobě tvrdí, že je bývalou členkou projektu Záře. Takže mám za to, že to někdo, kdo má možnost mluvit z pozice člověka, který jako s tím má nějakou osobní zkušenost. To, co se vám snažím vlastně říct, je, že projekt Záře a projekt Blue Book mají jisté společné rysy a nechám na vás, abyste posoudili, jak moc. Projekt Záře sám o sobě se snaží působit jako velmi seriózní instituce. Zaujímá přísně racionální postoje, to znamená snaží se velmi racionálním způsobem posuzovat pozorování nebo hlášení, která lidé zasílají, což si můžete i ověřit, protože navštívíte jejich stránky a tam je výpis hlášení, který dostávají a je tam jakési škatulkování nebo známkování písmeny A, myslím, že písmena A, B, C. A písmeno A je, že pokud si správně vzpomínám, že to bylo identifikováno jako něco, řekněme, přirozeného, něco vysvětlitelného. Písmeno B je, že je nedostatek informací pro posouzení a písmeno C, že jde o neznámý fenomén. A když se podíváte na ten výpis, tak těch písmen A a B je tam velmi hodně. Jo? Případů z písmeny C netvrdím, že tam nejsou, asi tam nějaký jsou, ale je jich tam velmi málo. Což je vysvětleno v následujícím slajdu. Protože tady se píše, poukazuje na dobré známosti s váženými institucemi. Nicméně není úplně jasné, kromě armády České republiky, které instituce to jsou. To znamená, jakým způsobem je ten projekt provázaný, jako řekněme, se státní správou, ať už se poukazuje na jakékoliv, jako na které složky by se to, nebo který složek by se to mělo týkat. Zájemci o seriózní výzkum UFO Záři důvěřují. To znamená, podle autorky, lidé mají pocit, jakože je to něco, čemu má smysl důvěřovat a je pravda, že čas od času média se jako odkáží na to, že existuje jakýsi projekt Záře, který se tímto fenoménem zabývá a nějakým způsobem zkoumá. Tady si dovolím jistou referenci, protože jsem měl možnost s váma z některých mluvit. Některý lidi, kteří něco zažili a v jakési důvěře se obrátili na tuhle instituci a v podstatě popsali, asi ve 3 případech mi bylo popsáno scénář, který mě v celku překvapil. A sice, že ano, někdo se tím případem zabýval, dokonce v několika případech, jako v jednom nebo ve 2 případů z těch 3, došlo i k nějakým osobnímu setkání, že někdo z toho projektu nebo jménem toho projektu přišel a řekněme tu záležitost vyšetřoval takzvaně na místě. Nicméně závěr toho vyšetřování vždycky končil tím, že tomu dotyčnému, jenž jako reportoval svoji zkušenost, bylo vysvětleno, že nejde o nic zvláštního, že v podstatě to, co pozoroval, je naprosto přirozený jev a že v podstatě jako o žádný mimozemský fenomén v žádném případě nejde. A přitom ten člověk mi popisoval velmi hluboký zážitky jako osobního typu, jakože ho to velmi hluboce zasáhlo. A na, řekněme, psychologické úrovni, což jako nějak jako osobně načítám, mně přišlo, že ten člověk něco zažil. A nechci teď posuzovat jako kvalitu zážitku nebo hloubku nebo řekněme relevantnost v nějaké fyzické formě, ale pro toho dotyčného to mělo nějaký psychický dopad. A ten tam byl zjevný. Takže to je pro mě, řekněme, takový příznak, že něco se někomu stalo. Jo? To je stejné jako, když mi budete vyprávět, měl jsem velmi živý sen, a ve kterém se mi něco zjevilo, stalo, zažilo. A protože to je něco, co já jsem osobně zažil, tohle je moje blízké setkání s tím fenoménem, tak jako dokážu cítit, co to v člověku udělá. Takže mám, řekněme, dá se říct, jakoby ne zcela pozitivní nebo spíše negativní reference od několika lidí, kteří se prostě s touhle institucí setkali. A mnohé možná vysvětluje. Projekt Záře není veřejně registrován, což je velmi zajímavé.
že když se podíváte, aspoň tak to v roce 2012 bylo, kdybyste se podívali do jakéhokoliv rejstříku, ARES nebo něco, tak byste zjistili, že nejde o žádné občanské sdružení, nebo dneska by se řekl zapsaný spolek, nebo nějakou skupinu, která je jakoby oficiálně registrována v nějakých veřejných rejstřících. Co ale je naprosto jako zásadní, že tato instituce nebo tohleto uskupení vzniklo za asistence armády Československé federativní republiky. To znamená, po roce 89 tomu, řekněme, věnovala významnou pozornost tehdejší armáda. A doslova se o tom píše v jedné knize, která se jmenuje UFO i nad Čechami a Slovenskem. A tuto knížku se pokouším sehnat. Takže pokud byste náhodou měli někde založenou někde ve svých archivech a přišla by vám nadbytečná, tak budu velmi rád, když mi ji poskytnete, protože bych rád z ní sdílel informace pro vás, pro všechny. V té knížce se praví, vojákům se nezamlouvá, když jim něco létá nad republikou, za jejíž vzdušný prostor nesou zodpovědnost. Projekt Centra České nebo Československé asociace a tak dál a naší armády to dohromady to tvoří kódový název Záře, to znamená spolupráce mezi ČSAA a armádou. Dostalo nálepku Projekt Záře. Už vnesl jasno na mnohé létající záhady. Nad fenoménem UFO však také vojáci kroutí hlavou, ale začínají se o něj detailně zajímat. Takže v této knížce je zmíněno od lidí, kteří vlastně v té době, když ten projekt byl jakoby založen, protože ta knížka vyšla na počátku 90. let, tak je zmíněno, že vlastně ta spolupráce mezi tehdejší armádou a vlastně tím uskupením ČSAA, tak v podstatě jako ano, bylo velmi aktivní. A ty dokumenty, z kterých čerpám, tam je to explicitně řečeno, tam v počátku byla velmi úzká spolupráce a velmi aktivní. Oni si vyměňovali informace, oni sdíleli, vytvořili nějakou databázi, díky jednomu z členů, který byl šikovný programátor, vytvořili databázi těchto případů a v podstatě si šerovali data, sdíleli si data přehazováním disket. Takže ta spolupráce opravdu byla velmi intenzivní, aspoň v počátcích. Když se v roce 2020 Karel Rašín a jeho tým vlastně v rámci exopolitika.cz, mimo jiné tohle čerpám, dotázali náčelníka generálního štábu armády České republiky, armádního generála inženýra Vladimíra Picka, dopisem, který napsali 1.7.2010, dostali odpověď, kde pan generál Pick se nechává slyšet, že armáda České republiky žádné dokumenty tohoto druhu nemá, v evidenci myšleno dokumenty týkající se UFO. Problematika sledování UFO není předmětem zvláštních zájmů armády České republiky. Pro více informací k fenoménu UFO doporučuji navštívit internetové stránky projektu Záře. Viz odkaz, kde je možno nalézt utříděné a statisticky vyhodnocené informace o UFO a dalších abnormálních jevech na území České republiky. Co tato zpráva znamená? Znamená to, že sice armáda se snaží deklarovat, že se tématem nezajímá, že fenoménem se nezajímá, aspoň z hlediska public relation. Nicméně stále je v povědomí, řekněme, managementu armády, že projekt Záře existuje a že tam zjevně je to proto, že nějaká forma spolupráce přinejmenším existovala a jistá důvěra je zachována i do dnešních dnů nebo minimálně do roku 2010, abych nekřivděl. Jo, takže tohle jenom naznačuje, že v podstatě ta provázanost projektu Záře s armádou tady je. To znamená, nejde, z mého pohledu jako není
pravdou, že by projekt Záře byl jakousi jako nezávislou neziskovou organizací zájmových lidí, kteří se baví tím, že jako sbírají a nezávisle analyzují data. Je tam úzká spolupráce. Jo? Nějaká spolupráce v nějaké formě tam je. A ukážu vám ještě další zajímavosti, které mě s tím fenoménem zaujaly. V polovině 90. let došlo k jakési zásadnímu zlomu. A ten zlom spočívalo podle všeho v tom, že některá hlášení se jaksi nedostávaly na veřejnost, protože v podstatě původní prezentace toho projektu Záře byla ta, že v podstatě ano, my získáváme informace, my analyzujeme, vyhodnocujeme, zveřejňujeme. A teď se jaksi v té druhé polovině 90. let jako se to posunulo do jakési zvláštní roviny, kdy top management tohoto skupení jak si začal filtrovat, co se jako té veřejnosti řekne a jakým způsobem. A to je to, kde já už začínám říkat, a to je jak projekt Blue Book. Protože v projektu Blue Book taky šlo o to, že americká armáda schromažďovala informace a pak řekla, tohle se řekne veřejnosti a tohle si necháme. To pokračování, který tam je, že vedoucí projektu sám rozhoduje o tom, které případy kde a v jakém rozsahu zveřejní. Projekt Záře shromáždil tisíce případů pozorování UFO a s nimi souvisejících záhadných jevů na území České republiky, s níž několik set se považovat za opravdu velmi zajímavé, ale veřejnost o nich neví. To znamená, nejde o jednotlivé případy, ale jde podle bývalé členky tohoto uskupení, jde o stovky případů, které by stály jako za nějaké bližší zkoumání, nějakou hlubší analýzu, ale hlavně stály by za to, aby o nich veřejnost věděla, aby sdílela informace, protože to je to, co já v podstatě svým způsobem hecuji já vás. Pojďme to sdílet, protože můj zájem je, aby se o tom mluvilo. Aby jsme diskutovali to, co vidíte. To, co vidíme všichni. To, co, no dobře, tak ne všichni, ale mnozí z nás pozorujeme na obloze a kolem sebe. A aby jsme si nabízeli různý úhly pohledu, protože někdo uvidí nějaký záhadný světlo na obloze, nebo uvidí takový nějaký zvláštní fenomén, tohle berte jak prosím pěkně jako ilustraci. To není z České republiky, jenom jsem to použil jako pro jako představu. Uvidíte nějaký záhadný světlo a uvidíte to prostě z jednoho úhlu a někdo vám řekne, no ale já bydlím tadyhle ve sousední vesnici nebo v sousedním městě a viděl jsem to taky. A to je důležitý, protože tím si vlastně potvrzujeme nezávisle, že ten fenomén jako není jenom lokální, není to jenom v něčí představivosti, ale že se to děje nám všem. A čím víc takových svědků je, tak tím samozřejmě to má větší váhu. Jo, a čím víc je lidí, kteří dokážou jakoby posoudit, dejme tomu i z hlediska nějaký kvalifikace, jakože stejně někdo z vás má zkušenosti střelím jako s aerodynamikou, nebo prostě vůbec to, jak se může něco pohybovat ve vzduchu, někdo má zkušenosti s fotografováním, někdo má zkušenosti s filmováním. A tyhle si informace, tyhle ty střípky vlastně vytvářejí tu celou mozaiku, díky který dokážeme pak mnohem snáze jakoby popsat ten samotný fenomén. Proto si myslím, že ty informace je důležitý sdílet. Proto mi přijde důležitý, když mi ty příběhy posíláte, tak já pak řeknu fajn, tak pokud nechcete uvést jméno, je to v pořádku, není tak ani důležitý, komu se to stalo, jakože se to děje. A já jsem ochoten to sdílet, já jsem ochoten to tady odvysílat. Rozohněl. Pojďme to dokončit. V roce 2009 frontman skupiny v podstatě odhalil, že je členem civilní rozvědky. To je jedna z takových fází, kdy ta členka v podstatě jako byla nějak povýšena, prostě stala se jako součástí užšího vedení tohle uskupení a v podstatě jeden z ten, který řekněme byl tím hlavním, řekl, hele, já jsem prostě ten a pracuji pro tyhle a pro tyhle lidi.
A není to nějakou nic, jako za co bych se styděl nebo schovával. Jenom to prostě neříkej těm ostatním. No a co to znamená? To jinými slovy znamená, že v té době, v roce 2009, jako v čele tohoto uskupení seděl člověk, který měl jisté návaznosti na STB před rokem 89 a který ve své, řekněme, roli, protože měl prověl, jak mnozí vysvětlují, prostě agenti STB jako nevymizeli úplně. Oni se jenom překabátili, protože samozřejmě problém, jakože byste vyházeli všechny agenty, tajné agenty, kteří pracovali pro STB, byl ten, že v podstatě jako byste museli najít lidi, kteří mají stejně, jako který mají ty bezpečnostní prověrky. A to jako ze dne na den nevyrobíte, jo? Prostě vytvořit si důvěrníky nebo lidi, kteří jsou, řekněme, spolehliví, řekněme v této špionáži, kontrašpionáži, jako těle informační, dezinformačních záležitostech, to prostě vyžaduje nějaký proces. A vy, kteří pracujete, řekněme, třeba pro státní správu nebo pro armádu, děláte třeba zakázky nebo dělali jste zakázky, tak víte, o čem mluvím, že to prostě musíte mít určité bezpečnostní prověrky. No, co to znamená? No, prostě tady se ukázalo, že vlastně ten top management jako je úzce propojený s tajnými službami České republiky a že v podstatě ta návaznost na tu českou armádu v současnosti tam stále existuje. A je tady jeden příběh, který je s tím velmi úzce spojen. A ten příběh pochází z roku 1989, tedy ještě z dob Československé lidové armády, kdy došlo k tomu, že ještě vlastně před listopadem 89 přiletěli do tehdejšího Československa zástupci Sovětského svazu a informovali tehdejšího generála Diblíka, jestli jsem to jméno neskomolil, o tom, že je cosi nad námi a to něco nás pozoruje. A je dokonce o tom dopis, který vznikl na základě svědecké výpovědi jednoho prostě vojáka, který nemenuju, on tam ani snad není uvedený, je to začerněný, který popisuje, že bylo zvykem, že se prostě armádní letci jednou za čas sešli a šli se takzvaně jako navzájem spolu dělali nějaké cvičení a potom večer šli do hospody a šli to zapít. A pan generál se trošku připil, takže v tomto směru, řekněme, to pro ně polehčující okolnost, že kdyby ho náhodou někdo konfrontoval, tak může tvrdit, já jsem byl pod vlivem a nepamatuju si, co jsem vykládal, a pokud jsem něco vykládal, tak je to nesmysl, protože jsem nebyl střízlivý. Takže to samozřejmě můžete vzít s rezervou, ale jak se říká, jak jsem nakoupil, tak prodávám. A v tom dopise, nebo v té svědecké výpovědi se píše, že generál Díblík se najednou začal tvářit tak nějak záhadně a řekl, že nám podá zajímavou informaci. Bylo před 2 dny zapovolán do Prahy na ministerstvo obrany, kam se vyžádali sovětští soudruzi. A při tomto setkání mu byl promítnut film a několik fotografií s dlouhým komentářem, který by se dal shrnout do jediné věty. Naše planeta je dlouhodobě monitorována mimozemskou civilizací. To bylo celý, protože pan generál se najednou jako zvědomil i v tom lehkém těžkém delíriu a uvědomil se, že zjevně řekl něco, co asi říct neměl a začal to údajně zamlouvat. Ten člověk, který to zažil, tak říkal, hele, já jsem to nějak v podstatě vytěsnil z hlavy a nechal jsem to být. Až po letech jsem se potkal s tímhle fenoménem jako v jiné souvislosti. Prostě někde něco vykládal. A já jsem si na to vzpomněl, že jsem to vlastně zažil. Nebo měl jsem tu zkušenost. A začal jsem vlastně se dopátrávat od svých známých a kolegů, jestli skutečně ten generál
tehdy, jak on tvrdil, jako letěl do té Prahy a ověřil to jsem si prostě od lidí, kteří v tom armádním letovém provozu fungují, že skutečně ano, byla tam nějaká dožádačka na zvláštní let pana generála a ano, byla tam zvláštní jako situace, kdy přistál takzvaně ruský speciál, kdy přiletěl a zase ten den odletěl. A že prostě nějakému kontaktu zjevně jako setkání muselo dojít. Co samozřejmě si ty chlapi tam vykládali, to on nevěděl, on to slyšel zprostředkovaně od z toho člověka. K tomuhle dokumentu existuje ještě jeden dokument, který se dá, všechno se to dá dohledat na internetu, prosím vás. Kdybyste si říkali, tyjo, kde to ten Sloven vzal, odpověď je, hledejte na internetu. Je to volně dostupný. Velmi rád to ještě mám potřebu to ještě více zanalyzovat a ještě se k tomu třeba někdy v nějakém dalším vysílání vrátíme. Nicméně chci říct, že existuje ještě jeden dokument, který je vlastně jakousi zpravodajskou analytickou zprávou k tomuhle dopisu. A ta zpravodajská analytická zpráva, a jak bych si to tak jako nazval, se snaží jako vyhodnotit, co je obsahem sdělení tohle hlášení. A co to by to znamenalo? A jsou tam vlastně jako postaveny v celku racionálně jako dva jakoby základní pohledy. Jeden pohled je, že je to všechno dezinformace, že to je prostě smyšlenka, že to je jenom prostě vymyšlený, aby to něčemu posloužilo. Jo, že i ti ruští papaláši, kteří přiletěli, tak v podstatě nás jako svým způsobem nějak jako navočkovali, aby jsme jako něco zkoumali, co není pravda. A tím se něco iniciovalo. A to je jedna možnost. A druhá možnost, že je to skutečné, že to v podstatě platí to, co je tady řečeno. Naše planeta je dlouhodobě monitorována mimozemskou civilizací a i ta samotná ta analýza jako zmiňuje, to by potvrzovalo, nebo to by nějakým způsobem jako reflektovalo to, co se děje i v zahraničí. Jinými slovy, že i v zahraničí je myšleno, zejména v Americe, incident v Roswellu a další souvislosti, o kterých jsme se tu několikrát bavili. Takže, co to znamená? Že by i mimozemštěni zavítali do České republiky a na Slovensko? To je otázka, na kterou je velmi náročné odpovědět. Já vždycky říkám, nebo už několikrát jsem tu zmínil případ, který se týká právě československé armády, protože jsem se měl možnost potkat s jedním člověkem, který byl profesionální voják, teď už není, ale byl to člověk, který byl svým způsobem vojákem z povolání a byl, pokud si to správně pamatuju, byl odstřelovačem. A ten mi popisoval případ, kdy do Československa na pomezí Čech a Slovenska, České a Slovenské republiky, kde byla nějaká vojenská základna, již jméno si teď nevybavím, a přistálo ten těžký nákladní ruský letadlo Antonov a do toho letadla se překládaly prostě nějaký bedny a mimo jiné se do něj překládal letající talíř, který přijel pod plachtou na korbě. Jo, a tohle v podstatě mám tady někde uložený, nahraný, někdy to zkusím zpracovat mnohem podrobněji, protože já z toho vyprávím takový krátký úryvky a fragmenty. A někdy můžeme udělat další vysílání na téma svědecké výpovědi nebo svědecký příběh, jako svědectví na území České a Slovenské republiky nebo Československa. Takže tolik k projektu Záře. Takže v podstatě pokud jste někdy uvažovali o tom, že nahlásíte projektu Záře nějaké své pozorování, tak samozřejmě můžete, ale berte to aspoň z mého pohledu, to je můj čistě soukromý názor, nikoho nevnucuju, je, že to v podstatě je něco takového, jako kdybyste v 50. letech nahlásili americkému projektu Blue Book. Hele, já jsem tady viděl nějaký světýlko na obloze a to světýlko se rozdvojilo a pak to lítalo sem a tam a pak to jedno světýlko přistálo, z toho vystoupili prostě nějaký šedivý mužičci a potřáli jsme si rukama a popřáli jsme si krásný den a oni zase odletěli. No. A co s tím budeme dělat? A oni by řekli, ne, to se vám jenom zdálo.
anebo by řekli, to jsou bahenní plyny. A nebo nově, jak jsme se bavili včera, by mohli říct, no to ne, to byly jenom ty satelity Elona Muska. Takže přehřeju si s dovolením polívčičku. Já prosím vás, žádné konexe nemám. Já jsem prostý člověk. Já říkám, já jsem pouhý překladatel, já překládám z jednoho jazyka do druhého, někdy jenom přenáším z jedné hromádky na druhou. Takže cokoliv pošlete prostřednictvím tohoto formuláře www.suenet.cz/pozorování-ET. Případně pokud byste to nedokázali obsat nebo napsat, tak otevřete webové stránky a v pravém horním rohu je taková nenápadná ikonka, která připomíná, někdo tomu říká sandwich, jakože takový ty 3 čárky, naznačující, že tam je skryté menu, nebo že to je pod tím schované menu. A když to rozkliknete a podíváte se hodně dolů, tak je tam sekce redakce a tam je jako hlásit pozorování UFO, nebo pozoroval jsem mě UFO nějakým takovým způsobem, to tam popsané, to už nepřehlídnete. Takže pokud jste měli nějaký blízký zážitek, tak samozřejmě můžete psát na adresu redakce@suenet.cz, případně můžete využít ten formulář, pokud nemáte zrovna po ruce poštovního klienta. A kdykoliv, cokoliv uvidíte, nahlašte, pošlete fotografie, zkuste to nejvíc popsat, ten formulář je na to nejlepší, protože tam můžete zadat i GPS souřadnice, můžete tam zadat adresu, můžete tam popsat nějaký adresní detaily a tak dál, což je velmi příhodné, protože pak se to dá mnohem snáze párovat s dalšíma pozorováními z téže oblasti, pokud dojde ke shodě. Toť asi momentálně však projektu Záře a projektu Blue Book a jisté paralele. Jak jsem to hezky nazval, tak je to Blue Book po našem. Po Československu. Tak se pojďme podívat, co máme dalšího. Záhady světa. Záhady světa dneska jenom takový odskok, protože jsem si říkal, že by bylo hezký vám ukázat od času aspoň něco málo a jenom aspoň naznačit, protože zkoumat to do hloubky vyžaduje nějakou koncentraci a přípravu a toho času zase až tolik není, ale určitě se k tomu vrátíme, takže berte to tady jenom aspoň takový jako náznaková ochutnávka, co se na nás chystá, protože máme v úmyslu příští měsíc, na začátku příštího měsíce udělat velké vysílání s jedním z našich kolegů, který je překladatelem a specializuje se právě, řekněme, na ten svět Asie, Indie. Takže se na to velmi těším. Už je to napsaný v kalendáři. Sledujte náš kalendář, který se objevuje v pravém sloupci na stránkách Suenet Universe, na stránkách suenet.cz. A když se podíváte vpravo, tak je tam kalendář, kde se snažím vypisovat plány vysílání. Občas přiznávám se to trošku ještě mění, protože to dolaďujeme třeba za pochodu, ale orientačně si můžete plánovat, kdy co a jak a proč. Takže Indie. Původně jsem chtěl ukázat, že v Indii jsou také pyramidy. A pak jsem teda musel uznat, že je to trošku zavádějící. Mám pocit, že tam jsou, ale oni jsou tak jakože propojený s dalšíma fenoménama, takže proto jsem to tak jako pojal, že neříkám pyramidy světa a že nejenom pyramidy v Egyptě, což je můj záměr vám ukázat, že pyramidy nejsou jenom v Egyptě. Na tom bych chtěl zapracovat jako samostatnou prezentaci. Ukazuju tady 4 chrámy, mají velmi pro mě krkolomné názvy, takže se to nebudu pokoušet snad ani dneska přečíst. Dneska mi přeskakuje hlas. A ono to není tak podstatné. Podstatné je, že všechny ty stavby mají některé společné rysy. Jednak to, že jsou jako věžovité, stupňovité a věžovité. Což by se dalo třeba přirovnat ke stupňovitým pyramidám, který najdete v Americe, zejména v Mexiku. Pak je tady další charakteristický rys, který se dá říct, že je to prostě mega. Je to obrovský.
že nejde o žádný maličký stavbičky, ale že to je obrovský, jako obrovský komplex. Tím to zdůrazňuji, že jde o obrovský v podstatě městský zástavby, když by se to tak dalo přirovnat. Představte si, že to pomalu jako větší než nějaká 500 jako vesnice o 500 obyvatelech, prostě něco obrovského. A úplně to, co mě nejvíc fascinuje, absolutně nejvíc fascinuje, že pokud se nepletu, tak prostě ve většině případů jde o monolity. Co to je monolit? Megalit a monolit. Megality jsou, že máte ty obrovský šutry, které váží desítky až stovky tun, možná i tisíce tun, s kterými my dneska nejsme schopní pohnout. To znamená, my lidé v dnešní doby bychom měli obrovský problém přenést prostě ty šutry, které jsou tam na různých místech umístěný, jako zvednout je řářem a posunout je někam jinam. Jo, jsou případy, kdy ještě bychom možná jako za určitých velmi specifických podmínek dokázali některý ty velký ty megality nadzvednout, ale pak už je tam jako problém, že zvedneš, ale neposuneš. Už to není možný. Jo, a pak jsou tam megality, který ani nezvedneš. Jo, a prostě otázka je, jak jsme to dokázali, nebo respektive jak to lidstvo v dávné minulosti dokázalo. Jo, protože archeologové se snaží to jako dehonestovat, no to je prostě otázka lidské síly, prostě naženete tam spoustu lidí, zapřáhnete je a ono to nějak jde. Museli to nějak udělat, přece koneckonců tady je důkaz. Jo, což je z mého pohledu je to prostě důkaz s kruhem, jo, to není důkaz. No, takže to jsou megality. A monolity je to, co by se dalo popsat jako, že máte obrovskou skálu a teď přijdete s nějakým kouzelným proutkem, uděláte čáry máry a on ten chrám jakoby se z toho jako vytvaruje. Vyřízne. Zjeví se. Ta přebytečná hmota zmizí a najednou je tam jenom ta stavba. A jsou chrámy, které jsem vám tady i ukazoval, ne zrovna u těchto z těch, to neznám, ještě to nemám jako nastudovaný, ale jsou chrámy jiné, které se nacházejí na území Indie a myslím, že Chile a tak dál, kde se jakoby vypráví ty historky o tom, že přiletěl ten a ten bůh nebo ten a ten král a prostě během jedné noci tady ta úžasná stavba vznikla. Prostě za jeden jediný den, za 24 hodin, za méně než 24 hodin. A jak to udělali, samozřejmě nevíme, jo? Prostě nemáme, my dneska nemáme technologii, kterou bychom tohle dokázali. A archeologové vám řeknou, no ty stavby jsou staré jenom 500 let, jo, 500 let dozadu, takže vznikly kolem roku 1500 našeho letopočtu. To je, řekněme, ta oficiální archeologie. A když se zeptáte místní domorodců, tak vám řeknou, ale my tuhle zprávu nemáme. My ve slovně, jako to je ústní tradici a ty v těch našich historických písemnostech, tak se mluví o tom, že jsou ty stavby starý několik desítek tisíc let. A to se ještě, řekněme, asi držím při zemi. A že jsou to stavby, které postavili nějací bohové, je o již historii, že dejme tomu nějakým způsobem zmiňuje třeba ten hinduismus, když jsem o tom mluvil v minulém vysílání v souvislosti s pyramidama, které se nacházejí na Mauriciu a dalších ostrovech. Takže něco tady je, něco, co si nepamatujeme, něco, co je příliš dávné a něco, co v podstatě vytváří jakousi situaci, že v podstatě se snažíme jako, hej, kam to zařadit, jo, a k čemu to hlavně sloužilo, jo, protože archeologové vám řeknou, no to sloužilo k náboženským účelům, tam se prostě lidi shromažďovali a modlili se. A svým způsobem dneska to, jako z hlediska dnešního kontextu to může být i pravda, že v dnešním kontextu tam lidé chodí meditovat, nějakým způsobem kontemplovat, soustředit se, protože tam je nějaká energie, která se k tomu jakoby hodí. A co ještě bych chtěl zdůraznit, že v těchto těch chrámech a stejně tak jako v pyramidách, stejně tak jako prostě v různých templech po světě, který spadají, řekněme, do stejné skupiny nebo do stejné doby, do stejného období. Ať už to období jako zařadíte kamkoliv do dávné minulosti, kterou my nedokážeme jako úplně obsáhnout, tak tyhle z těch všechny stavby mají jedno společný rys. Ať už jsou to monolity nebo megality. A ten rys je ten, že
je tam pracováno s akustikou. Ten, kdo to postavil, nebo ti, kteří to stavěli, uvažovali o akustice, uvažovali o tom, jak využít akustiku a mechaniku kamenů a různých materiálů, tomu, aby vlastně podpořili vibrace. A ty vibrace využívaly mnohdy vlastně přirozenou vibraci země. Země vibruje. Ona pořád vydává, to jsou ty Schumannovy frekvence a tak dále. Vydává určitou vibraci a v podstatě tyhle ty stavby měly tendenci tuto vibraci nějakým způsobem kultivovat, usměrňovat, zesilovat, potlačovat, prostě modifikovat a s využitím zřejmě i nějakých třeba pomocných frekvencí, že třeba tam byl někde nějaký gong nebo jste udeřili na ten správný sloup pod správným tónem nebo zaspívali jste ten správný alikvotní tón. Jo, zaspívali jste tu správnou notu, tu správnou frekvenci ze svých úst a najednou ten chrám ožil, prostě rozsvítil se, rozářil se něco, aktivoval se. A zase otázka by byla, a co to přinášelo? Taky nevíme. Ale zjevně něčemu to sloužilo a nebylo to samoučelný. Jo, už jenom to, že se podíváte vlastně na ty vrcholky, na tyhle ty věže, a pokud se trošku jako zamyslíte, hele, není mi to nějakým způsobem povědomí, že bych to viděl někde u nás? No a odpověď je ano, viděl. Vzpomeňte si na gotické chrámy. V České republice, na Slovensku tohle máme společný. A nejenom prostě na území Československa, ale ono je to, jako řekněme, v Evropě, prostě, kde máme kostely, gotický kostely, tak můžete vidět, že na těch věžích, na těch věžičkách, na kostelích, tak jsou podobně jako laděný, jako takový jako detaily, které vytvářejí jako zvláštní strukturu. A říkáte si, proč to tam někdo si dal tu práci, aby se s tím tak jako nípal? Aspoň to je moje otázka. Jo, proč si někdo dal tu práci, jako ano, ono to hezky vypadá, ale je to velmi pracný. A přijde mi jako, že to nemusí být jenom jako samoučelný, jenom že to hezky vypadá. Protože pokud by to hezky vypadalo, tak ty další generace, ty mladší kostely, které dneska vznikají, nebo které vznikaly, dejme tomu, po tom gotickém slohu, tak by, řekněme, to nějakým způsobem napodobovali. A ono se to neděje, jo? Protože gotika je specifická tím, že tam je v celku silný vliv, řekněme, nějakých těch zednářských uskupení, které v podstatě jako nějakým způsobem myšlenkově zasahovali do konstrukce těch chrámů. A zřejmě věděli proč, protože prostě šahali jako do vědomostí a poznatků, které se měly kořeny právě ve světě Indie a v Egyptě a jinde po světě, prostě si jakoby koncentrovali to vědění a využívali to know-how pro stavbu z těch chrámů, které v podstatě by měly sloužit jakési jako vnitřní kontemplaci. Takže to je jen taková odbočka do Indie a někdy se podíváme víc podrobně na to téma, co vlastně tam je za technologie, kdo to postavil, jestli tam náhodou třeba nežili nějaký obři. Velmi se na to těším, jsem na to velmi zvědavý, co se dá najít. Tak jest. No a dovolte mi, aby jsme ještě chvíli, ještě 10 minut zůstali na, řekněme, v tom východním světě. Konkrétně bych vás chtěl pozvat k jedné věci, která se říká Qigong, cvičení Qigong. Mám tady pro vás takovou reportáž, nebo spíše pozvánku, abyste teď vstali od svých židlí a ze svých postýlek a stejně jako já si stoupli a využili toho, že naše kolegyně a kamarádka Alája, nebo Šárka, divoká Šárka, která s náma vystupuje jako tanečnice, a protože dneska v současné době prostě nemůžeme bohužel bubnovat ani tancovat a potkávat se, tak zkoušíme najít nějakou formu, jak bychom to mohli dělat aspoň na dálku. Tak jsme ji poprosili, aby něco zatancovala, nebo respektive něco zacvičila pro nás, aby jsme se mohli aktivně aspoň hýbat, aspoň takhle na dálku. Takže berte tohle jako pozvánku a budem takhle, pokud se vám to doufám bude líbit, budu rád za zpětnou vazbu, že bychom takhle jako čas od času Šárku pustili do našeho vysílání
a nechali prostě buď zacvičit jogu, nebo qigong, nebo nějaký povídání, který je právě související s pohybem a tancem, protože šárka, divoká šárka je na to skvělá. A možná se ještě teď říkáte, a co to má společného s mimozemšťanama, proboha, proč tady Suené dáváš takovýhle divný věci? Občas mi chodí takový hlášky. No, Šárka to řekla v celku trefně, já jsem se jí na to zeptal, jako tohle to má souvislost s mimozemšťanama, a ona říká, hele, to je naprosto jasný. Protože pokud chcete komunikovat s mimozemšťanama, tam nahoru, tak je dobrý umět komunikovat tam dovnitř. A pokud chcete mít energii na to, abyste se mohli napojovat na ten vesmír, tak je třeba prostě tu energii aktivovat. No a Qigong je na tohle naprosto geniální. Takže vám přeju příjemných 10 minut a pak se k vám vrátím. Ahoj přátelé, pojďte si se mnou zkusit trochu energetického cvičení Qigong, neboli práce s energií. Díky němuž můžete postupně uvolnit vaše tělo a nabrat více energie. Vaše nohy by měly být mírně pokrčené, plosky nohou na šíři boku, uvolněte ruce, uvolněte ramena a hlubokým nádechem a výdechem se spojíte sami se sebou. Pro jednoduché dobytí energie se začněte točit dokola. Rotace vychází z vašeho pupíku, z dolní poloviny těla. Ramena jsou uvolněná, ruce volně klimbají kolem těla. Točte se doprava, doleva. Nádech na prostředek, výdech do strany. Pokud potřebujete, provádějte pohyb velice pomalu. Pokud potřebujete dynamiku, zrychlete. Pozorujte své tělo. Jak vám je při těchto rotacích? Zkuste zvětšovat rozsah pohybu, anebo naopak zpomalovat. Co potřebuje tvé tělo, to mu poskytni. Chcete-li si přidat dynamiku, zhoupněte se v kolenou na prostředku. Dynamický dech. Nádech na prostředek, výdech do stran a už byste měli cítit ten příval energie, který přichází. Potom ruce mírně zvedněte nahoru, tedy konečky prstů ťukají na důležité body na vašem těle. Pod hrudním košem tam probouzíme játra a slezinu a vzadu dolní oblasti ledvin. Mírně poťukávejte na své tělo, jako byste ho probouzeli, jako byste říkali, sem potřebuji energii, vzbuď se a funguj, tělo má milované. Jen tak se volně kruťte do stran a potom to poťukávání zvedněte sem do té oblasti podklíční kosti a dozadu horní část ledvin. A znovu se začněte pohupovat, rotovat do stran, uvolněná ramena, uvolněné ruce, mírně pokrčené kolena. Pokud chcete, můžete pouze staticky stát nohama, pokrčenými koleny, anebo se na prostředku zhoupnout. Vše dělej tak, jak je ti to příjemné. A zkus zpomalit a potom zase uvolnit. Rozpleťte se, zastav, polož si ruce na břicho, zásobárna energie, dolní tantien a dovolte energii se zavřenýma očima. Ať uvnitř může proudit. Nech si zavřené oči a pozoruj, co cítí tvé tělo. Dovolte energii, ať může putovat uvnitř tvého těla. Naše tělo je velice moudré a pustí tu energii přesně kam potřebujete. A nyní si rozhýbeme ramena. Chytněte se za ruce, propleťte si prsty před sebou a začněte pomalu kroužit zápěstí.
Můžou být ruce mírně nahoru, mírně dolů. Ideální cvičení pro ty, kdo pracují s počítačem a s myší celý den. Zkuste velmi pomalé pohyby anebo zrychlit. A přidáme lokty. Rozhýbeme ramení pletenec. Dělejte velké kruhy lokty, nabírejte zezadu energii, veďte ji dopředu. Ještě jednou velké kruhy lokty dozadu a dopředu. Tento cvik se jmenuje roztahování kohoutích křídel. Jako byste získávali novou energii, protahujete ramena a cítíte i uvolnění bočních meridiánů a hrudního koše po stranách. A nyní kruhy dozadu. Lokty vedeme zepředu dozadu, zepředu dozadu, jako byste dělali takové kruhy po stranách nebo osmičky. Zavřete si oči a užijte si ten pohyb. A pak zpátky propleteme ruce před tělem. Uvolněte se, zastavte se. Vnímejte, co cítí vaše tělo. Pro jednoduché dobytí energie a setřesení všeho negativního doporučuji nádherný cvik Shake the Tree. Otřep se stromečku. Zatřeste stromem svého života. Jakoby na podzim stromy se chtěly zbavovat starého listí. A vemte to důkladně. Otřeste svýma rukama, nohama. Nezapomeňte na žádnou část vašeho těla. Zadek, břicho, hrudník, ramena. Otřásání vás zbavuje negativní energie. Všichni savci jsou prostě od přírody naprogramováni k tomu, aby otřásání se zbavovali strachu, stresu a negativních emocí. Příroda a zvířata jsou velice moudrá. Můžete vidět, jak ty zvířata se vždycky oklepou. A i my lidé říkáme, oklep se strachem, sklepni to za sebe. Takže se chvilku třeste, shake it, shake it, shake it, chvilku to vydrž. A už cítíš možná úsměv na rtech, jak najíždí ta energie. A ještě chvilku to vydrž. Čím více teď díl se vydržíš třást, tím lepší budeš mít potom pocit a pak se zastav. A vnímej, co cítí tvé tělo. Nadechni se, dej ruce nahoru, dlaněma k nebi, abys mohl přijímat novou energii. Pozice vítěze. Co uděláš, když proběhneš cílem? Urá! Ruce jdou nahoru, je to přirozené lidské gesto, které vyjadřuje radost, energii. A prozradím vám tajemství, funguje to i naopak. Kdykoliv potřebujete rychle dobít energii před nějakým výkonem, stoupněte si, pevně se rozkročte, zakořeňte se do země a ruce dejte nahoru. A chvilku vydržte, pár sekund, možná minutu, možná pár minut, tak, jak budete potřebovat. A to tělo, váš mozek, dostává signál, že má přijmout hodně serotínu a dopamínu. A potom si tu energii ze zhora veďte dolů do břicha. Jemně pohlaďte bříško, je to zásobárna vaší energie, jak jsou tam naskládané všechny ty střeva a tuk, tak to je taková baterie lidská. A pojďte se rozhoupat. Jemně, úplně jednoduše kývejte rukama zepředu dozadu. Mírně pokrčená kolena, uvolněná ramena a nakonec ty ruce udělají kroužek, jako by se nahoře potkávaly. V ramenou často sídlí hodně stresu a problémů. V kloubech a potom máte zablokovaná záda a musíte chodit na operace. Nedopuste to. Každý den si můžete dopřát 5-10 minut jednoduchého cvičení. Jak říkají mistři Qigongu, zrušte nemoc dřív, než se projeví. Naberte energii, ještě jednou si dopřejte pozici vítěze.
Měli byste cítit, jak nastupuje serotonin, dopamin a všechny ty pozitivní hormony štěstí. Zasmějte se, zaradujte se, protože i když se usmějete jen tak bezdůvodně, tak vysíláte tomu mozku signál, všechno je v pohodě, můžeš se uvolnit, uklidnit a budete překvapený, že opravdu to funguje i naopak. Nejenom když máte dobrou náladu, tak se usmějte, ale když chcete mít dobrou náladu, tak prostě jenom roztáhněte koutky pusy, vzpomeňte si na něco krásného, na všechny vaše životní vítězství, co jste už dokázali a přitáhněte si ty pozitivní energie, ty vzpomínky z těch momentů dolů do vašeho těla, do bříška a pomalu ukončíme pohlazením břicha. Já se s váma loučím. Doufám, že jste si to užili. Ještě chvilku stůjte a nechte proudit energii tam, kam potřebujete. Taky jste si to cvičili jako já? Napište mi do komentářů, zda se vám líbí možnost si s náma takhle zacvičit, nebo třeba jestli byste si přáli s náma meditovat, nebo jestli byste chtěli nějakou jinou takovouhle pohybovou aktivitu, aby jsme se trošku po ráno rozhýbali. Budu rád za vaši zpětnou vazbu a za reference, který napíšete pod toto video do komentářů. A pojďme do finále, pojďme k našemu lunárnímu kalendáři předpovědi na dnešní den. Dneska máme 3. lunární den, máme leoparda. Leopard je, bych řekl, velmi silné zvíře. Šahnul vedle, jedno tlačítko vedle. Leopard je velmi silné zvíře a co nám vlastně přináší, co nám lunární den ve znamení leoparda přináší, je to čas projevit svou vášeň. To znamená, pojďme do své síly, buďme silní, čas trvat na svém, být si vědom z toho, co chceme, to, co v nás dřímá, co je tak jako ukryto v nás, tak aby se projevilo. Je to silný, jako vlastně jako máte možnost provést skok vpřed, postoupit v tom, v čem usilujeme. A zrovna teď si myslím, že je tam příležitost, kdy máme možnost nad tím přemýšlet, meditovat a spojit se s tím, co opravdu v životě chceme. Když jsme svou pozici, říkejme ne věcem, které nám neslouží. A využijeme svoji jako odvahu a rozhodnost, kterou v sobě máme. Takže to je síla leoparda, kterou celou svou silou a veškerou vášní směřujeme k uskutečnění svých záměrů. Že využijeme tu sílu, která v nás je. A pokud vás něco štve, nebo pokud potřebujete vyjádřit ten přetlak, tak se nebojte zařvat. Já bych si teď i zakřičel, ale chci šetřit vaše uši. Takže využijte toho, že máte možnost, prostě pojďte si zařvat, zakřičet. Puste to tam, puste tu energii do sebe. Najednou zjistíte, že když si dokážete pořádně zařvat a zakřičet a možná si zadupat, i zacvičit tady s Alájou, divokou šárkou, že najednou ve vás se probudí ta síla. To je to, co potřebujeme, protože v podstatě jsme teď trošku jako izolovaný. Moc nemůžeme chodit ven a za chvilku by nám chtěli zakázat chodit i do přírody, což mě fascinuje, že kam až to může dojít. Ale mám za to, že tohle je způsob, jak se znovu spojit se svými kořeny, se svou vnitřní silou. Buďme ve své síle. E-shop. Přátelé, jdu vás opět pozvat do našeho e-shopu, protože mám za to, že máme spoustu zajímavých knížek, které stojí za pozornost. A dneska bych chtěl vyslovit jedno zvláštní přání, nebo takové velmi specifické přání. Jak sami víte,
Doba je velmi komplikovaná, neustále jsme jako informováni, kolik lidí je nakaženo, jak moc, jaká jsou omezení a jaké prostě jsou, řekněme, restrikce. A já musím upřímně přiznat, stejně asi jako mnozí z vás zažíváme poněkud jakési složité časy. Takže má oblíbená aktivita spontánní bubnování je teď velmi omezena na nulu, nemůžeme hrát, prostě nemůžeme se setkávat, což samozřejmě i to setkávání a bubnování pro nás představovalo určitý příjem, který teď jaksi není. Další aktivita, velmi jsme usilovali a stále usilujeme o to, aby jsme mohli natáčet reportáže, potkávat se s lidmi a přinášet vám zajímavé zprávy nejenom takhle ze studia, ale i z terénu, ale to teď taky jako je do jisté míry omezeno. A v podstatě nemůžeme úplně jako ven a to, takže jsme velmi limitováni. A jediné, co nám zůstává, co nás drží v podstatě při životě, jsou tyhle vysílání a e-shop. Takže když dneska uděláte úžasnou věc, že zajdete do e-shopu e-shop.suene.cz a koupíte tam nějakou knížku, ať už pro sebe nebo pro přátele, někomu pošlete dárek, aby se třeba nenudil, aby v podstatě jako přišel na jiné myšlenky, aby opustil jistou trudomyslnost, která se tak trošku nabízí, tak budeme velmi rádi a pomůžete dobré věci, aby jsme mohli vysílat pro vás dál. Takže 6 titulů, který vám chci dneska představit. Tajné projekty UFO, to je samozřejmě reminiscence nebo odkaz na to, co jsem dneska vyprávěl o Blue Book, respektive o projektu Záře u nás. Takže tajné projekty UFO, pak důkazy o přítomnosti mimozemštěnů na Zemi, Philip Coppens, s předmluvou Ericha von Dänikena. Myslím si, že když i pan Däniken vážil svá slova, tak mám za to, že tahle knížka je velmi hodnotná a je pravdou, že je velmi často kupovaná, takže je to titul, který stojí za pozornost. No a protože jsme se bavili o českém a slovenském působení mimozemšťanů na našem území, tak znovu připomínám knížku Miroslava Karlíka UFO na Slovensku, kterou doporučuji jak našim našincům, tak vašincům, našim slovenským sousedům. A studujme, a věřím, že pan Karlík je v tomhle přínosem, že knížka je velmi obsáhlá. A nakladatelství Dialog v edici Nej, to je prostě moje srdeční záležitost, tak proto doporučuji velmi rád. Další tituly jsou spíše z takové oblasti záhad a řekněme, jeden titul jsem tam dal právě pro tu psychickou pohodu. Takže záhady po mystických místech světa, to je titul, který je prosím pěkně ve výprodeji, to znamená, pokud byste ho chtěli sehnat, tak těch výtisků je čím dál méně a my schraňujeme, řekněme, jedny z posledních. Takže využijte této zvláštní příležitosti. Tahle knížka mě zaujala tím, že je obrážková, je to spoustu fotografií, je tam velmi podrobně popsány jednotlivý případy z celého světa a jsou velmi dobře zdokumentovány. Kniha Neplatné fyzikální zákony. Mám pocit, že tohle knížka by měla být povinnou literaturou každého matematika a fyzika, astronoma nebo i archeologa, protože my stále máme pocit, nebo někteří lidé mají stále pocit, jako že už snědli veškerou moudrost a že ta věda objevila snad všechno a že všechny fyzikální takzvané zákony jsou prostě platné vždy a všude a za všech okolností. A mám za to, že právě tato knížka ukazuje, že jsou jisté fyzikální jevy, kterým ještě bohužel nerozumíme. A které stojí samozřejmě za zkoumání, analýzu a které stojí za to, aby jsme jim věnovali pozornost a snažili se pochopit, o čem to je. No a ten poslední titul, jak už jsem naznačil, je Ajurvédská psychosomatická terapie. To znamená Ajurvéda. Ajurvéda je vlastně nauka, indická nauka o zdraví, o tom, jak se léčit, jak léčit svoji duši, jak léčit svoje tělo. A mám za to, že to je velmi příhodné téma do dnešní doby, do dnešní situace, protože v podstatě jako jsme vystaveni jako velkému psychickému. To zdůrazňuji, přátelé. Pokud sledujete mainstream, tak je tam obrovský psychický tlak na nás. Ten fyzický tlak, jako že byste se mohli potenciálně nakazit, bych řekl, že až ten druhotný. Ten primární problém je v tom, aby vaše psychika byla v pořádku, aby vy jste se psychicky cítili dobře, aby váš imunitní systém fungoval dobře. A když budete vy v pohodě, když budete v pořádku, když se budete cítit šťastní a spokojení, tak to je prostě jako takový, jako jak se říká čistota plus zdraví, tak já bych řekl, že čistota duše, to je základ zdraví. Jo, to znamená čistá duše,
ve smyslu, jako že máte v duši klid a vyrovnanost, takže to přináší velkou pohodu do toho života a pak v podstatě dá se říct, že na vás jako žádná nemoc nemůže. Takže proto doporučuji ajurvédskou psychosomatickou terapii, protože to je primárně je to o psychosomatice, aspoň já jsem to velmi přesvědčen. A protože ta knížka vychází z materiálu, který jsou staré tisíce let, mají tu tradici tisíciletou, tak bych řekl, že ta západní medicína jako by měla být v některých momentech aspoň trošku pokorná. Ne toporná, ale právě pokorná. No a ještě jedna věc, která se udála teď těsně před vysíláním, přišel takovýhle balíček, tak mi dovolte se o něj podělit. Jak se tomu říká mezi youtubery, je takový ten unpacking, rozbalování. Takže mi dovolte rozbalit, to přišlo vlastně dneska do... Já vlastně mám tady ještě další věc, kterou bych mohl s vámi rozbalit, když mi dáte šanci. Protože přišlo nový zboží. Tak mi dovolte, abych vám tady ukázal věc, která si někdo objednal. Je to šperk. A je to... Ano, aha. Jo, jsou to náušnice. Výborně, tak momentík. Tak asi nejsem úplně vhodný člověk, který by tohle měl prezentovat. Tak dámy a pánové, odpusťte, ale aspoň se pokusím naznačit. Takže takovýhle hezký slzičky. Jsou samozřejmě dvě, ale to by se mi špatně drželo. Ukážu na kameru. Nevím, jestli mi to ta kamera zaostří. Doporučuji navštívit e-shop a podívat se, máme tam šperky, máme tam velkou nadílku šperků a velmi krásných a je to z poctivého zlata a stříbra a bronzu. Mimo jiné je tam ten Ang, kříž života. Měl jsem tady skladem dva, jeden je rezervovaný. Takže ještě jeden je okamžitě k odebrání, pokud samozřejmě by byl větší zájem, tak není problém, dodáme, musíme nechat vyrobit, ale myslím si, že by to mohlo jít velmi rychle, tohle jsme objednávali asi 2 dny zpátky a dodali nám to v podstatě obratem, takže šperky jsou k dispozici, není to problém, rádi nabídneme a opět zdůrazňuji, když koupíte u nás, tak věřím, že jak se říká, koupíte, neprohloupíte, a že to pomůže i dobré věci, protože samozřejmě my z toho máme provizi, co bych vám to tajil, to je nic tajného. Tak a přišel ještě tenhle úžasný balíček, a co asi v tom bude? No knížky z tom jsou. Jak se do toho leze? Takže rychle, teď jsem vám bouchnul asi do mikrofonu, omlouvám se. Využiju rychle, co tady je za tituly, to myslím, že to by mělo být nakladatelství Dialog, které nám posílá knihy. Tak, tohle jsem trošku neplánoval, tak jak se říká, já rád improvizuju. Takže zkusím rychle, abych vás nezdržoval. Tak prosím pěkně, já tady stříhám a teď na to není vidět, že tu stříhám a už se tam dostávám. Už se dostávám k jádru pudla. Tadyhle, to ještě tadyhle musím šmiknout jednou, přece jenom. Tady jsou nějaký reklamy, tím vás zatěžovat nebudu, tadyhle nějaká zvláštní kniha. A teď tadyhle další, nějaký kytky. A už to leze ven. Takže záhadná poselství, ano, záhadná poselství, ty jsem tady už jednou inzeroval. Takže záhadná poselství určitě ano, doporučuju. Rainer Holbe je můj oblíbený autor, je to jeden z autorů, který mě, řekněme, zasvěcoval v 90. letech do světa záhad. A teď si všímám, že těch knížek je tady požehnaně. 2., 3., 4., nebudu vytahovat asi. Zkusím se podívat, jestli tam je ještě něco dalšího. No, Holbe. Tyjo, je tam nějaký další titul? To záhadná, ne, tak je jich tady 40, jenom Rainer Holbe. Teď už to vidím, tady jsem našel dodací list. Množství 15 kusů, takže Rainer Holbe přišel v 15 kusech, takže prvních 15 z vás má jedinečnou příležitost tuhle knížku mít. Objednávejte, cena bude velmi lidová. Myslím, že to není víc než 200. Teď se přiznám, že to přesně nevidím, protože bych se pojel do e-shopu. Tak. Takže to je rozbalování zboží, no a samozřejmě moji oblíbení mimozemšťani. Zítra s nima oslavíme
výročí od 1 rok od křtu a to se pokusím pro vás připravit trošku speciální vysílání, ranní vysílání samozřejmě v 9:30. Budu velmi rád, když nás podpoříte, budu velmi rád, když nakoupíte v našem e-shopu, budu velmi rád, když budete psát do komentářů, jak se vám ranní vysílání líbí, jako jestli vám to připadá přínosné, a co vás na tom nejvíc baví a případně jaký byste chtěli obsah tady vidět, to znamená, můžete nám posílat i náměty, tipy, jak tohle vysílání obohatit. Budu velmi rád a budu se těšit na zase zítra na viděnou v 9:30. Mějte se krásně a krásný den. Mějte se moc hezky, mějte se fajn. Čau. Díky, že sledujete náš kanál Suene Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 Kč nebo 4 € měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Suene Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suene.cz.